V tomhle videu se podíváme na to, jak může globální oteplení planety způsobit to, že se v Evropě počasí naopak ochladí. Pár stupňů navíc v průměrné teplotě Země dokáže zvýšit počet extrémních projevů počasí, přírodních katastrof a některé místa oteplit natolik, že se stanou neobyvatelnými. Stejně tak se ale paradoxně může stát, že globální oteplení jiný místa naopak ochladí. Klíčovou roli v tomhle scénáři hraje obrovská masa teplé vody, zvaná jako Golfský proud. Do objemu je 30x větší než všechny světové řeky dohromady. Vzniká v Mexickém zálivu v místech s vysokou teplotou vody a pokračuje okolo Severní Ameriky až do Severního Atlantiku. Tudy jedno z jeho ramen proudí směrem k Evropě. Třeba Skandinávii zásobuje teplem, který je ekvivalentem 78 tisíci násobku její současné energetické produkce. V Evropě Golfský proud způsobuje třeba to, že jsou zde zemi podstatně mírnější než v jiných oblastech stejné zeměpisné šířky. O to důležitější tenhle proud pro Evropu je, obzvlášť když si uvědomíme, že Norsko je ve stejné zeměpisné šířce jako sever Kanady. Golfský proud je součástí něčeho, čemu se říká Atlantická meridionální cirkulace, nebo z angličtiny zkráceně AMOC. Jde o komplexní systém hlubokých proudů v Atlantském oceánu, který jsou typický tím, že na sever posílají teplou vodu ve vyšší vrstvě oceánu a na jih zase studenou, která proudí v hlubinách. Jde o důležitý prvek v celosvětovém klimatu a celkově o dost robustní systém. Teď se ale ukazuje, že slábne. Hlavní roli v tom hraje teplota a sůl. Potom, co se proud v horní vrstvě oceánu dostane k Evropě, tak se v severním Atlantiku ochladí a taky výparem se zahustí větším poměrem soli. Tato hustá slaná voda pak za normálních okolností klesá ke dnu a pomalu se vrací zpátky na jih, aby ten koloběh dál opakovala. Jenže jak asi víte, možná jste to už někdy jednou slyšeli, oteplení způsobuje, že tají ledovce. No a ty na severu posílají do oceánu sladkou vodu, která oceán v podstatě naředí. No a pokud voda není dostatečně slaná a těžká, tak na severu proud neklesá, neopakuje potom ten koloběh a tím pádem slábne a stává se nestabilním. Za normálních okolností jsou totiž v těchto místech vlastně největší vodopády na světě, akorát jsou teda pod vodou. Konkrétně jde o kilometry dlouhý pilíře, který klesají ke dnu rychlostí až 10 cm za vteřinu. Tím pádem, pokud by Golfský proud zeslábnul, tak se začne severní Atlantik ochlazovat. A to už se ve skutečnosti děje, protože i když se globálně zvyšuje teplota, tak u Grónska je jeden velký studený flek, konkrétně ta oblast, o které jsem teď mluvil a kam proudí severní rameno Golfského proudu. Je to jediná oblast na světě, která se v poslední době neoteplila, ale naopak ochladila. To může v praxi znamenat, že sem voda neproudí v takové síle jako dřív. A říkám může, protože ve vědě jsou tyhle věci málo kdy 100% jistý. Nicméně, aby vědci zpomalení proudu potvrdili, tak zkoumali například tzv. Proxy data, tedy vrtali do mořského dna a do ledovců, aby mohli analyzovat staré vrstvy, které se tvořily tisíce let v minulosti. Je to podobný koncept jako zkoumání letokruhů u stromu. Každý se tvořil v konkrétním roce a pokud bylo ten rok třeba chladněji, tak je to na nich zpětně vidět. Dál vědci sezbírali i historický data, jako jsou třeba lodní deníky mořeplavců, kde v jednom z takových je úplně první zápis o Golfském proudu, když ho v roce 1512 objevil Španěl Juan Ponce de León. Ten napsal, že i když měli lodě vítr v plachtách, tak je proud tlačil proti větru zpátky. Tak silnej tehdy Golfský proud byl. Poslední studie, která zpomalení proudu potvrdila, vyšla v srpnu 2021 v žurnálu Nature a ukázalo se taky, že tohle zpomalení se už jednou stalo, konkrétně před 8000 lety a nejspíš se tehdy na nějakou dobu proud úplně rozpadl. Podle těch analýz během dalších desetiletí následovala řada klimatických změn, zvýšila se intenzita sucha, hodně srážek se přesunulo do oblasti dnešní Číny a v Evropě se rapidně snížila průměrná teplota, což nás přivádí k titulku tohoto videa. Jak může klimatická změna způsobit ochlazení? Oteplení atmosféry způsobuje zeslabení Golfského proudu, což v důsledku způsobuje ochlazení v severním Atlantiku. A protože tenhle proud normálně otepluje Evropu, tak by jeho zeslabení mohlo znamenat, že i když se všude otepluje, Evropa se naopak ochladí. Je v tom ale jeden háček. Když se to stalo naposledy, tak tím důvodem nebylo oteplení, ale událost, během které se do severního Atlantiku vylilo kanadské jezero Agassiz o velikosti zhruba dnešního Černého moře a na jehož vyschlém dně teď stojí třeba město Winnipeg. Sladká voda z jezera zředila oceán a
proud nemohl na severu klesat, tak jak jsem před chvílí popisoval. Tím pádem by se ale teď teoreticky mohlo stát, že globální oteplování tohle ochlazení zmírní nebo úplně vyruší. Rozhodně to ale není dobrá zpráva, protože pořád existuje řada dalších vlivů, který má případný rozpad golfského proudu na svědomí. A znamená to, že se věci můžou odehrávat úplně jinak, než v té minulosti, kterou jsem právě popsal. Známky destabilizace proudu, viditelné už teď, jsou něco, co bych nečekal a děsí mě to, řekl Nicholas Boers z Postupimského institutu pro dopad klimatické změny, kde poslední letošní výzkum vznikl. Je fér ale říct, že ne všichni odborníci se na vysvětlení tohoto ochlazení shodují. V oceánu vidíme velmi silné signály klimatické změny. Jsou různé varianty, jak je vysvětlit. Velká část našeho chápání amok je v izolaci od dalších vlivů, které se v oceánu odehrávají, řekla oceanografka a doktorka Susan Lozier. A i když úplný rozpad proudu zatím podle vědců nejspíš nenastane dřív než v roce 2100, tak pokud by se vlastnosti proudu opravdu drasticky změnily, mohla by tahle změna kromě ochlazení Evropy způsobit i další nárůst sucha, přičemž naopak jižní hemisféru by to zvlhčilo. Golfský proud navíc využívají i ryby, které se z oblasti Karibiku vydávají směrem k Evropě. Pochopitelně by to tak dost ovlivnilo i globální klima, podmořský život, ekosystémy, které už tak prochází dost obrovskýma změnama. Já jsem Jirka, tohle je kanál Jirka vysvětluje věci. Já doufám, že se vám tenhle rychlokurs na golfský proud líbil. Pokud jo, klidně dejte tomuhle kanálu odběr a já se na vás budu zase těšit u dalšího videa.